Neptal jsem se, ale tipl bych si, že Tobík, který vždycky maluje obálku na promluvy, které jsou potom na YouTube kanále našem, takže z toho dnešního evangelia si vybral toho vrátného. To je zajímavá postava. O vrátném se moc často v Biblii nemluví. Na druhou stranu třeba máme vrátnou, která se ptá Petra, jestli také náhodou nebyl s Ježíšovými učedníky. Vrátný je někdo, kdo má přehled, co se děje v tom domě. Možná bychom to mohli dneska přirovnat také ke školníkovi. Je to takový prostě člověk, který ví, co se šustne, že jo? Když přijdu někam a zeptám se vrátného, už přišel tenhle člověk, tak on to většinou ví. Je to možná také ví všechny takové ty drby a tak. Zkrátka ví, co se děje v domě, protože je v místě, kde se do toho domu vchází. Také vlastně trochu ten dům hlídá, stejně jako školník. Prostě, jestli jsou třeba lidé přezutí a tak, že jo, to dobře známe. Mohli bychom se tamhle Vaška třeba zeptat, jak to dělá u něj ve škole. A teď Ježíš říká, v adventu zkuste být takový školníci, takový vrátní. To znamená, zkuste být opravdu pozorní, co se kolem vás děje. Kdo k vám vchází, kdo vychází, abyste zkrátka měli přehled. Tohle si můžeme krásně vztahnout třeba na naše školní třídy. Být takovým vrátným nebo vrátnou pro naši třídu. Co se tam děje? Co se tam teď zrovna... Kdo je třeba nějak smutný? Kdo prožívá něco těžkého? Můžu být takovou vrátnou nebo vrátným pro svoji rodinu? Být pozorným? Co tam teďka zrovna se odehrává? A můžu o tom vyprávět pánu Ježíši třeba v modlitbě. To znamená být vrátným během adventu, být pozorným. Vrátný, který je pozorný k sobě, nebo který je nějak roztržitý, který se třeba dívá pořád do telefonu, tak mu začne utíkat mnoho věcí kolem. Můžu být příliš smutný třeba, můžu se pořád v sobě hrabat, co jsem zase včera udělal špatně. To je pozornost, která je ale úplně hloupá, špatná. My nemáme být v adventu ještě více pozorní třeba k našim chybám, ne, máme být pozorní k tomu, že Bůh přichází, dokázat to rozpoznávat. Hráli jsme na takové tradiční skautské akci na vánoční besídce vždycky, nebo výpravě jsme hráli takovou hru, když jsme byli malí, že jsme měli projít přes lanovku, tedy přes takovou rušnou třídu, v nějakém přestrojení, tak jsme se vždycky nějak zkrátka oblekli různě a vedoucí stáli takhle na té rušné ulici a my jsme měli projít tak, aby nás nepoznali. A Ježíš možná, když to spojíme s minulým evangeliem, jak kdyby s námi hrál takovou hru. Občas přijde v přestrojení, občas přijde tak, že ho nepoznáme na první pohled. A tak ten vrátný má mít zvláštní schopnost, že dokáže rozpoznávat Ježíše při té zvláštní hře i tam, kde by ho normálně nečekal. To znamená objevit ho. Aha, tady při té češtině, matice, tady když si jdu zahrát fotbal, florbal, když tady cvičím na housle, tak to můžou být věci, kde ten Bůh, kde Ježíš do mého života nějakým způsobem přichází. Být k tomu pozorní, dokázat to odhalovat. Ježíš říká, nejčastěji používám převleky, když má někdo nějakou bolest. Převlékám se nebo jsem člověkem, který má nějaké trápení. Tak v adventu buď pozorný k tomu, aby si mě dokázal rozpoznávat, že už přicházím. Právě třeba i v situacích, kde bys to nečekal a pojď se mnou hrát tuto zvláštní hru. Tak to by byla taková první poznámka. Ještě k tomu přidám dvě poznámky, které budou podstatně stručnější. Zvlášť do dnešního světa, který není úplně jednoduchý, myslím, že advent ještě přináší jednu velikou výzvu nebo jednu velikou naději. A totiž, že nečekáme zbytečně. Že se jako lidstvo nebo jako jednotlivci nestrácíme. Že to není tak, že čekám a teď přichází další advent, aha, takže zase si to nějak obnovím, ale všechno je to vlastně taková hrozně krutá hra, protože Bůh do nás vložil touhu, ale nic nepřijde. My to možná někdy zakoušíme v našem životě, že čekám, kdy se třeba moje nemoc zlomí, a když se to začne zlepšovat, nebo rodiče očekávají děťátko a furt nic.
A dobře víme, jak toto očekávání, které se nenaplňuje, jak je hrozně bolestivé. A možná, když vidíme naši společnost a přírodu, a možná nějaké těžké vztahy, tak si říkáme, já už tu naději ztrácím, prostě tohle už to nemá řešení, to prostě nevede k ničemu dobrému. Advent mi dává naději, ne. Celé lidstvo není nějaký nepovedený projekt, který se řítí do nějaké strašné propasti. A my v sobě neneseme světlo očekávání, naděje, touhy, které je ale úplně marné. Lidstvo není v kruté hře Boha, ale lidstvo je ve veliké lásce Boha. A to naše očekávání nás nemate. Bůh opravdu přichází. My jsme vrátní, kteří nečekají zbytečně. Jsme lidmi, kteří mají naději a touhu a ta naděje se opravdu naplní. Je dobré být pozorný a vnímat, jak už se naplňuje přes všechnu naši bolest. Ale míříme k velkému naplnění, protože Bůh opravdu přichází. I to nás učí advent. A možná, že právě v adventu máme být jako křesťané tímto velikým světlem a vnášet ne poučky a napomenutí, ale tuhle velikou naději, že přes všechnu bolest prostě to má cenu. A poslední rozměr, vlastně docela praktický, možná trošku nečekaný, ale to beru i hodně pro sebe tedy, takže to není tady nějaké poučování, ale když se učitel zlobí s nějakým studentem, že spí, místo toho, aby bděl na jeho němčině, angličtině a tak dál, tak se ho často zeptá, a co jsi dělal včera večer, kdy jsi šel spát? My nemůžeme bdít, když dobře nespíme. A tak to bdění toho dneška začíná dobrým spánkem. O spánku často nekážeme, nebo možná v kostele neslyšíme často o spánku, ale spánek je veliký dar a to začneme vnímat v momentě, kdy nemůžeme spát, kdy nás něco trápí, kdy musíme si brát třeba prášky na spaní. A mnohdy to opravdu jinak nejde, ale o spánek můžeme pečovat také duchovně, protože spánek je duchovní záležitost. Spánek je vlastně to, že vkládám svůj život s důvěrou do Boží náruče. To nás učí třeba ty večerní modlitby. Do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Nyní můžeš, Pane, propustit svého služebníka. A tak se soustřeďme, a samozřejmě nám pomáhá i ta dlouhá noc, soustřeďme se během adventu také na náš spánek. To zní samozřejmě paradoxně, když teď musíme uklízet a připravovat Vánoce a tak dále. Ne. K tomu, abych žil dobrý život a byl dobře bdělý, měl pozornost k dobrým věcem, tak se prostě musím pořádně vyspat. A to není nějaká lenost, ale to je prostě velký dar Boží. A všimněme si, že to, co nám ten spánek často ubírá, tak nejsou moc posvátné věci. Jsou to často naše starosti, nebo právě taková ta večerní prokrastinace, kdy se díváme, usneme u televize, úplný nesmyslů často, díváme se zbytečně na zprávy, do svého telefonu třeba. Tak to je taky, myslím, nějaké bohatství nebo nějaká výzva adventu, aby si chránil svůj spánek. A zvlášť třeba, když mi nejde spát, když se budím, tak abych třeba i v té bdělosti znovu ty starosti nějak pouštěl do Boží náruče. Aby i ta nespavost mě vedla k tomu, že budu čekat, že Bůh přichází. I do toho, co mě zrovna třeba probudilo a co nemůžu vyhnat ze své hlavy. Tak pečujme také o svůj spánek a zvěme do toho Boha. I do všech starostí, které třeba se spánkem máme.